Už ji ne. Nech ji, Dádo. Nech ji. Ona si tady chce hajnout. Má tam obojek, no. Má tam obojek, no. Tak ještě udělej malá. Na pacičku, tak. Na pacičku. Každý chce rejžovat. A ještě udělej mazli, jak jsi dělal. No, udělej mazli. Jak se díváš? Já právě nevím, ke komu jít, jako, No nemáš na výběr. No já vím, že ne, jako 30 korun chce každý. Jo, to už není dneska, to je prostě, a to je prej na údržku toho, to je na údržku zařízení. Jo, taky ne. Jo. No, mazli jste dělali. Ano, Dáda dělal s Tereskou mazli. Jo. Ano. A skoupil kartu nebo ještě ne? Ještě pořád, ale vždycky ovečka. Tak to by Já právě bych si ji koupil, ale právě jo. No ale Takhle nebo se si poptávám, pával kde je, nebo kde by se to dalo toho, no. Když vajíčka mají nejvíc všeho. Pro ty Ne, jak děti. mu volizuje vlásky. Říkají, pro ty děti je to... No, volizuje tě vlásky. No. Taky pohľad. Co vajíčka? Tak, pohľad. Já jsem mu je tuhle, jsem měl kredu s vajíčkem a jak mu to chutnalo. Já tady na ty alergie nějaký... Vlastně největší zdroj všeho, energie a vitaminu a Ale já tady na ty alergie moc to by se musel třeba dusit a nebo mít záchvaty, ale pokud má jenom nějaký takový jako, že zjistili, že má nějaký náznaky, nebo to je o ničem. Protože stejně